Připravíme si plech, dáme na to olej a potom, jak na to dáme ten olej, tak to pomažeme celý i po těch okrajů. Potom si vezmeme hrubou mouku a dáme to na ten plech a budeme to takhle všude klepat, aby se nám ta mouka dostala všude. Tady už tohle máme, teď si připravíme robota. Máme hladkou mouku, cukr, kypřící prášek, vanilkový cukr, vajíčko, olej, mlíko. Pak si připravíme troubu, dáme to na 2 a na 200 stupňů. Suroviny. 3 hrnky hladké mouky, potom to dáme do té misky. Potom si připravíme cukr, dáme si tam 1,5 hrnku cukru. Potom kypřící prášek, ten tam nasypeme celý. Vanilkový cukr, ten taky celý. Vajíčko, to si rozklepneme a dáme to do té misky. Potom se tam dáme mák. 1,5 hrnku mletého máku. Potom olej. 1 hrnek oleje. A 2 hrnky mléka. Asi potřebuju nějaký Potom všechno rozmixujeme v robotu. Nevím, jak se to dělá. Otočíme to na 2 nebo na 3. A teď čekáme. Potom, když už to máme, tak si to dáme na ten plech. Dáme to do trouby. Tak a 20 minut. Teď počkáme 20 minut.